Dnešní odpoledne bylo ve většině měst a obcí vyhrazeno hrám a soutěžím, které provázejí Den dětí. V Pašovicích si jeho návštěvníci mohli oslavit dětského svátku protáhnout až do nedělního rána. Romantické prostředí nedávno revitalizovaného rybníka u Pašovic využili místní aktivní rodiče k uspořádání oslav Dne dětí. S pomocí obce tu vyrostl mobilní areál a soutěžní stanoviště. Děti, které se vydali kolem rybníka, si prověřili své znalosti o přírodě a vyzkoušeli třeba chůzi na chůdách nebo některé vojenské disciplíny. Děti mají tenhle rok motivovaný do vojenského prostředí, takže kolem rybníka mají 10 stanovišť, kde plní různé úkoly, za které potom dostávají odměny. Nejvíce mi líbila soutěž v podlézání. Nejvíce mi líbilo, jak jsme si vytahovali plyšáky a prostě bavilo mě to. Nešlo mi skákat do těch gum. Vyzkoušel jsem si to, je to tady hezké, líbí se mi to a těším se tady na ukázku docela. Hned vedle tábořila ruská i německá armáda a schylovalo se tedy k boji. Účastníci dětského dne mohli obdivovat dnes už naštěstí historické zbraně a vojenskou techniku. Tohle je motocykl NSU, který se vyráběl pro německou armádu. Používal se od roku 39 až vlastně do konce světové války. Je to 4-taktní 250, používali to většinou spojařské jednotky nebo takový kurýři. Stěžejní vlastně část tady toho zaujímá naše skupina KVH Belgie z Brna. Jinak jsou tady ještě kluci z blízkého okolí, co dělají zase jiné armády, kteří nám bohatě vypomáhají. My jsme to nechtěli pojat přímo jako nějaký pohádkový les nebo vyloženě dětský den. My jsme chtěli, aby se pobavila celá vesnice nebo všichni lidi všech věkových kategorií. Vedle ukázek klubu vojenské historie a také městské policie z Kroměříže byla pro dospělé určena produkce country kapely Sklerotici. Otužilé děti a dospělí mohli v areálu dokonce přespat. Den dětí se tu konal podruhé a určitě ne naposledy.